Věděli jste, že 93% vaší komunikace je neverbální? Jazyk těla rozhoduje o prvním dojmu rychleji než slova. Stůjte vzpřímeně s rameny zpět, bradou lehce nahoře a rukama volně po bocích. Tato otevřená pozice signalizuje sebevědomí a přitahuje respekt. Vyhněte se sklíčeným ramenům, které prozrazují nejistotu. Vyzkoušejte to i hned. Zrakový kontakt buduje důvěru jako nic jiného. Držte pohled 3 až 5 sekund, pak mírně odvracejte pro přirozenost. To ukazuje zájem a autoritu bez agresivity. Trénujte v zrcadle nebo s přítelem. Vyhněte se pohledům do podlahy, které signalizují podřízenost. Správný oční kontakt mění dynamiku každého rozhovoru v váš prospěch. Gesty zesilují slova. Používejte je cíleně. Otevřené dlaně nahoru naznačují upřímnost. Ukazovák mírně gestikuluje pro důraz. Vyhněte se skříženým rukám, které vytvářejí bariéru. Nechávejte ruce vidět nad stolem. Synchronizujte gesta s řečí pro větší dopad. Tento trik profesionálové používají k ovládání publika. Úsměv a mírné napodobování, mirroring, vytváří okamžitou spojitost. Skutečný úsměv zapojuje oči, což je autentické. Napodobte postoj nebo tempo řeči protějška nenásilně. To podvědomě buduje sympatie. Kombinujte s pomalým uvolněným dýcháním proti stresu. Tyto nuance promění vás v magneta pro vliv a charisma.